Ahoj, jsem Maggie a vítám za dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus! Dneska tady máme takový wallrun, alias speedrun, budeme tady líst i po zdech, nebo běhat po zdech, jsem trošku zvědavá. Běháme extrémně rychle, za náma jsou zajímavý partikly a máme divně ruce dozadu, to je fakt divný. Až uvidíš, jak když vyskočíš, tak ty tvoje ruce jsou úplně od těla. Počkej, tak toho jsem si nevšimla, ale teďka... To bylo hustý. Ještě tam musím jenom doskočit, ale bylo to hustý, počkej. To běžím, jasný, takže teoreticky ta postava se sama chytne tý zdi a vy vlastně nemusíte nic dělat. Teďka budete mít opět takový ASMR mé klávesnice, což vy máte rádi, takže super. Když tak můžeš dávat i double jump, prosím, jo? Fakt to hustý. Ježiš, no tak to zkusíme, počkej. Oh, jo, já teďka jsem ho udělala, na poprvé to nevyšlo, ale dobrý, ježiš, tady jsou i lasery. Já jsem spadl. Umře. Jinak máme tady smrti vidět, Vendo. Kurňa, ne. Takže dneska... Ale taky parem máš taky jako jednu smrt, ne? Dvě. Tak to se mi líbí. Dneska budeme počítat smrti, když to tam je, aspoň to nemusíte počítat vy nebo my, což je fajn. Ještě nevím teda, co bychom si dali jako za trest, že jsme jako chcípli, ale to nevadí, to vymyslíme během toho. Řekla bych, že vlastně to je na způsob, jako teďka máme furt nějaký takovýhle ty obíčka, takže vlastně to je fajn, že máte další věc, co můžete skákat, co si budeme jako hodně lidí má teďka rádi tyhle ty obíčka, jestli to jsou na různých věcech, nebo že teda teďka momentálně teda běháme a tak, takže to je jako fajn. Jako celkem dost se to rozmohlo v Robloxu mi přijde, což... Jako jede to furt, no. Teďka jsem propadla mezi pidí dírou do prčic, no tak to jdu z tury. Rozmohlo se to, ano, přesně tak strašně moc, což jako myslím si, že je celkem fajn, že jako aspoň to není už jenom takový to klasický obíčko, že to je něčím zajímavý, nebo prostě... Nevím, jak bych to nazval, ale chápeme se, jako kdo má rád, prostě tohleto, tak je to úplně super. Co si budeme poslední dobou, už ani jako moc na tom Robloxu nejsou nějaký hry, které byste si jako chtěli zahrát, nebo říkáte, ježiši, co bych si zahrál, a tam nic, nic, ježišmarja, tak tohle bylo těsný, fuj. Tak, tady musíme stát, počkat. Copak, zase si umřela? Jo, protože jsem nečekala, že ten laser bude tak jako rychlej. takže... jsem prostě do toho napálila. Jinak to dneska máme venku strašně krásně, jako fakt hezky. A to jsou co? Do prčic, no tak to jsou blbý lasery. No tak to je... Hladina! Je, už to začíná. Jako... Nerada se rozčiluju, ale prosím, už mám 8 smrtí. To si nějak srandu, ne? Už mám 8 smrtí a myslím si, že u nich jako nezůstanu, nejsme ani v polovině. Já takže... měl teďko teprve třetí úplnou náhodou jenom, protože jsem tam blbě nějak lehce skočil, že jsem se netrefil, to bylo všechno. Dobře, takže za ty smrti, kdo prohraje, což jsem já, se nic dělat nebude. Jasně, takže lidi vymyslete trest a Maki ho budou muset v příštím videjku udělat, jo? Ne, příště už to hrát nebudem. Prosím. Víte lidi, já to umím ochcat. Takže tak. Tohle je hustý, jak vlastně se to zvedá a vlastně musíte tady použít ten space. Tady někdo umřel přede mnou. No to jsem byl já, protože mě to spavnulo automaticky a automaticky jsem ještě jako spadl, no prostě retardovaný. Jo tak. Jinak ne, že ne, ale trošku ne, že bych dostávala křeč, to ne, ale teda chudák můj space, jo, divím se upřímně, že ještě funguje. Za ty rány, které dostávám. Až tak? Tak ty spíš to bouchat, že jo? No já nevím, já mám prostě nutkání do toho bouchat, že já nevím, třeba ten space jako zmáčknu líp. Myslíte to normálně zmáčkní jednoduše, ne? Ale jako... jo, já to mačkám, ale prostě to je takový to, jak jste v něčem jako, nevím, jestli vy to máte, jo, ale já to, když se na něco soustředím, tak mám nutkání ty klávesnice jako mačkat víc a jako doufat, že to víc pomůže. Chápu, takže po videjku budeš psát vajčárku o dvou klávesnici, jo, chápu. Ne. Tak když budeš mít dosekaný mezerník, tak budeš asi muset. Tahle ta klávesnice se mnou je už 4 roky a já si myslím, že ještě nějaký ten pátek se mnou vydrží. Takže myslím si, že žádnou klávesnici nepotřebuji. No. Já nevím, já jsem takový ten typ člověka, který jako nerad mění věci. Nebo ty krásu, tak teď jsem na tebe zvědavej, no. Přesně tady na tý stage jsem na tebe zvědavej, protože to jsem ani já málem nedal, jo. Nevím, jak to do toho docílit, ale asi budu skákat z jedné strany na druhou. Asi jo. Dobrý.
Dobrý, mám to na třetí pokus. Na třetí pokus? Dobře, no. Se docela divím. Já upřímně taky, že mám 13 smrtí. Ježišmarja, proč to tady jako... Tady se zastavím, jo, já tady prostě... Ne! Tady se zastavím, ano, krása, teďka, tyjo, tady jako vy jako tohleto obíčko můžete hrát i jako pomalým stylem. Ne! Tady to pomalým stylem nejde. No tady zrovna jako... těch laserů ne. No, jako, já jsem zrovna se chtěl zeptat, jako, jak to vypadá. No jak chceš běžet pomalu? Že se budeš zastavovat, asi logicky. Na té stěně se nemůžeš zastavit, ale... že jo? Jako kdybych to teďka neříkala, ne? S těma laserama. Jaha, no to jo. Sorry! Občas Václav neposlouchá a je to děs. Ne. Tady jako nevím ani upřímně, jako, jak to mám proskočit, takže tady jsem úplně jako... Hájím, nebudu zprostá, ale jako jak mám docílit toho, dobře, teďka jsem to dobře nějak divně načasovala, ale a tady jako kam jako mám skákat? Tohle bylo taky divný. Už to začíná jako na mě být těžký. Lehce. Nebudu kecat. Lehce, jako hlavně tady, když musíš skákat z jedné strany na... Už jsem tam byla. Z jedné strany na druhou, protože je to strašně vysoko. A člověk jako ještě používat, no tak to je hovno. Až tak, dobře. Jako na jednu stranu, co já jsem měl teďko stejší, já už jsem na 41, co jsem jako udělal, tak ta byla hodně těžká, ta už jsem taky si říkal do hejzlu, jak to mám udělat, ale nakonec jsem to obskočil. Kdyby tam nebyl ten laser na tom konci, tak to dám. Mě vadí ten, já prostě, za prvý je to strašně malý, ten proběh a já, dobrý, první mám, dobře, teďka co, jak to mám udělat, jako. Dobře, okej, okay. Tam prostě mi vadil ten poslední laser na té věci, prostě když to bylo tak krátký. No dobrý, teďka jako vole, přímo úplně vlezu do toho laseru, no to nevadí. Plně. Ano, je to takové složité u toho laseru, ještě k tomu nesmíte jako zastavit, jinak prostě vás dostihne, ale vlastně ani rychle nemůžete jít, protože rychle to taky nejde. Naprat. Máte takové taky většinou, jakože když něco takovýhleho hrajete, máte takový problémy jako já, že si musím na něco stěžovat. Já doufám, že jo, v tom nejsem jako sama, jo. Nebo takhle, já si ráda stěžuju, ale prostě, když to mám zrovna v tu chvíli, jako ho ví? Znám? Si stěžovat. A tak Valky má vždycky ráda hrozně jako si stěžovat, ne? Ty Vlko, proč ten laser nemůže být úzkej? Proč musí být tak vystouplej? Dobrý. Já nevím, podle mě typu jakože Venda už je na konci. Ne, ty tady čekáš, jo, divný. Počkej, proč se mi tady... Mě to vyhodilo? A teďka nám momentálně vypadl internet, jako... Nevím, jestli to bylo internetem nebo Robloxem, možná tak jako 50 na 50 a naštěstí checkpoint se jako držel, takže díky bohu, že jsme se připojili a byli jsme teda na tom checkpointu, já teďka nevím, na jakou stranu mám jít. Tam, asi jsem. Skáču. Ne, počkej, ale tohle to jsem dodělal. No jo, no, internet vypadne, já to dodělám a nezapočítá se mi to. A já to tady musím dělat znova a to jsem to už měla, to je, no. Jak naschvál. Přesně tak, a já to rozhodně. Mám hezky hotový. Rozhodně to je naschvál, já to mám teda taky, protože mi přišlo divný, že najednou Venda jako nemluvil a ten checkpoint se mi nepřipočítal. Takže díky bohu už to mám a tady jako, no ty... Já dneska kvetu. Proč vždycky Václav? Chápete to? A my točíme teďka první video, já nechápu, proč vám vždycky hledá to nejtěžší, to nejvíce ridžovský, hned na začátek. Ale kdo to chuť. Má? Kdo ani to má vědět, že tak to je... Tak logicky, když je to nějaký oby. Ale tak to vypadalo, že to bude v pohodě hezký, jako dobrý, jo, že bude bude to super. Jo, a ono prdlajs. Jako, zatím dobrý, ale jak je tady teďka furt to skákání na ty blbý zdi, ještě k tomu s těma laserama, tak to je... Pěkně na Pikachu. Takže tak. Dobře, Pikachu. Člověk nechce je fakt sprostej, ale jako, už mi se dělá velice velký problém. Dělá ti velice velký problém nebýt sprosta? Jo. A normálně, už mi za chvilku mi bude tíkat oko z toho. Ježíš, tak tyhle ty jako zdi fakt jako jsou drsný.
Ne, v pohodě, v klidu. Je krásný den, růžovoučký. Dneska mám v plánu dělat jiný věci, než se tady jenom rozčilovat. A tak jako samozřejmě můžeš prostě přiznat, že jako já jsem prostě jako dál a že jsem to dal jenom já. A jako že to už hrát jako nechceš, tak to prostě můžeš přiznat, že jo? No já to dohraju, mě to nevadí, jenom že to je... Ne, dobrý. Rozhodně si to zahrajte. Na konci je mi to jasný. Hezky. Vy si to rozhodně zahrajte, budete to mít v popisku videjka samozřejmě. Tam můžete hodit like na to, jak já se tady kvůli vám rozčluju. A chudák maky. Dneska měla být poklidná neděle. A ne, prostě nebude. Dobrý. 92% už se velice blíží. Kam pojedeš? Blížíme tady ke... Musí to i jezdit, nemůže to stát na místě. Takže, no, tak ten laser měl být sakra rychlejší, ne? Ty vole, když vidí, že běžím, tak má být rychlejší anebo pomalejší. Tak kam člověk má doskočit? Že prej, ten laser by měl být sakra rychlejší. Jako, jo. Ty vole, a tyhle ty platformy by měly být zase pomalejší, tak co to je, člověk chce doskočit na nějakou platformu a ještě má předvídat, jako kde ta platforma bude. Dobrý, a teďka jsem si ještě lehla, nemůžu skákat. Tak si maky vyber, rychlejší nebo pomalejší? Já nevím, je to debilita, dobrý. Ne, teďka stůj, teďka tam neskákni. Super. Když už to dám, ty blbý platformy. Ne, tak je tam ještě jedna zeď s laserem. A tak tohle je... Dobrý, v pohodě. Ještě k tomu, ty vogo, tady mi to furt nabízí gravit coilu, nebo jestli nechci lítat a takovýhle. To už máte data automaticky a ne, že se na to ptáte. Ne, prosím, jo. Dobrý, jsem na ní, ještě tady jsem na tohleto. A teďka, jak mám skočit jako tamhle, no? Ne, ty vole, ještě space mi nefunguje. Jo, je to těžký. A já to nechci, už mám 60 smrtí. Maky, co? Jo, už mám 61. Já si myslím, že tady jako nazbírám tu stovku. Jako jen to hvízdnem. O můj bože, ano, mám to! Teda tuhle tu část. A prosím, tady na tý růžový, to teda upřímně ten laser skoro není vidět. Až tak. Ale jako teďko jsem tě před chvilkou dokonce i slyšel i přes zavřený dveře, jo, že jsi byla tak nadšená, že už to konečně máš, to je no, zajímavé. Já se, no tak to si, ježišmarja, ty laser, co je debilita. Proč ta postava furt do toho musí skákat, to si nemůžeš říct, ne, teďka bych do ní spadla, takže jdu o půl centimetru prostě vedle, tak jdeme doprava, když mi nejde pravá strana, tak jdeme doleve. Nemám sakra skočit, to je špatný. Jo, takhle skočit úplně vedle, jo, to je nejlepší, když má ty vypadní. Jo! O můj bože, jo! A tady je tohle co, ještě ta platforma mi tady utíká, skvělý. Teďka jako jdu divně jako pozdech, dobře. Jo, já mám konec. Zvládli konečně. Jsme, proč je hoří hlava. To jsem si koupil za vin. Ježišmarja. Má aura, to si můžeš koupit, máš jich tam víc. Dobrý, já si nic kupovat nebudu, tohle mi stačilo, jsou tady jenom dva světy. První máme za sebou, úplně vidím až jednou, pokud bychom to jednou zapli znova, což neslibuju, chápete? A úplně vidím, že tady už bude zase 10 světů, jako vždy, u všeho. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Já už jsem teďka víc v klidu a bojím se, co mě čeká za chvilku. Takže tak, my se uvidíme příště, mám 70 smrtí a mějte se hezky a čus. Čus.